Ježišimarja, já se moc omlouvám. Co je v klidu, to se vsákne. Tak vás aspoň pozvu na skleničku. Jindřiška, ahoj. Čau, Jan. Díky za tu jisku. Nemáš zač? Čemu všechny ty nedopitý sklenky? Ale tomu bys stejně nevěřila. Ale je to na díl. Než jen na jednu sklenku. Mi bylo zrovna 12. Naši stejně řešili jen tatově nevěry. Furt na sebe a jen na mě. Jen řvali. Prostě jsem si přál, ať se konečně rozejdou. Ať už je klid. Stejně jsem tě nechtěl. Akorát mě na tebe uhnala. Ale těhotnou přece neopustíš. A teď jsem tady s tebou z case. Aspoň tyhle krámy si uklid. Ježíš, promiň, nechtěla jsem tě... Vědět proč? Ale chtěla. Co se ti to stalo s rukou? Znáš to. Divoká party. Trocha... No ale co ty sklenky? No, asi jsem ztratil hlavu. Takové! Jako ty! U nás v království jen litujeme. Andrea. Andrea mě prostě chytila za patu a vymáchala v mé minulosti. Asi abych konečně zapomněl. Ale tohle prostě nemá budoucnost, rozumíš? Já tě nemůžu milovat, dokud se nezačneš mít rád ty sám. Když jsme si připili a ona mi normálně řekla, že je konec. Zdarec a odešla. Neboj, moje nastávající ti poradí líp. Ty jsi konečně požádal na tvou budoucí ženu. Asi přijde trochu později. Ty vole, ona se chce rozejít. Když si to rozmyslela. Hele, sorry, já už budu muset jít. No,
A to bylo pár hodin zpátky. Teď se to bojím dopít, jestli to není náhodou nějaký dementní prokletí. No a nebyla to třeba jen náhoda? Já už fakt nevím. Vidíš ty dva? Hodiny tady sedí, uhýbají pohledem, nemají si co říct. Asi přemýšlí, kdo z nich udělá ten první krok k rozchodu. A nejhorší na tom je to, že i když potkám nějakou šikovnou slečnu, tak jen co to dopiju, tak to půjde stejně všecko do kytek. No. Tak. Do dna. Vojku? Klapku? 43 po 35. Světla? Dobrý, valíme. Hlavně v poslední době se setkávám s tím, že lidé zdraví berou člověka na vozíku, jako kdyby byl nic, a vidí ve vozíku ten největší problém, jakože nejenom, že ten člověk má o 4 kola navíc, ale že nemůže vést osobní, potažmo partnerský život, protože s kolama to přece nejde, tak mně se na tom líbila ta myšlenka, že se ukázalo, že si umíme užívat života a podobně. Na vozíku první herecká zkušenost. Že v podstatě můžu dělat všechno to, co jsem dělal předtím, ale jinak. A i líp, si myslím vždycky. Je to chvilkama i hodně nepohodlný takhle hrát, pro někoho určitě. Když tam musel slít z vozíku a dát si hlavu na špalek, pak tam zase složitě všechno zpátky. Je to prostě všechno o iluzi a o tom, že to jde tak udělat. Tak třeba mě zaujalo to líčení, ta moje proměna třeba byla pro mě tak zajímavá natolik, že mě to opravdu jako docela jako ohromilo. No nejvíc mě zaujalo, jak je to prostě všecko jako komplikovaný a jako zdlouhavý. Normálně takhle, když se člověk dívá na film, tak to prostě jakože případně, že to je fakt jako mega krátký nebo tak, ale jedna scéna se třeba připravuje strašně dlouho a je to mega náročný takhle časově. No, tak do dna.